Dříve Alexandrovský, dnes Akťábrský, most Velké říjnové revoluce. Pro postup československých legií na východ vele důležitý. Tady naši legionáři svedli druhý a opět vítězný boj s bolševiky. Na konci května 1918 jsou v Rusku všechny tři skupiny Čečkova v Povolží, Vojcechovského v Čeljabinsku a Gajdova na střední Sibiři již připraveny k boji s rudými. Jsou pevně rozhodnuty navzájem se spojit a ovládnout magistrálu v celé délce až do Vladivostoku. Sem do Syrzaně vstoupili legionáři Čečkovy skupiny po dohodě s místním sovětem 30. května 1918. Už je to dávno. Od té doby uplynul už více než jeden lidský věk. Kdo si to dnes pamatuje? Všude jsou pomníky padlým revolucionářům, ale kde je v Syrzani pomník těm 17 železničářům, kteří byli po odchodu Čechoslováků popraveni, protože Moskva musela najít viníky zrádné kontrarevoluční dohody? Hned za Syrzaní čekala legionáře nejtěžší překážka na cestě na východ. Alexandrovský most přes Volhu. Z deníku legionáře. Most půl druhého kilometru dlouhý. Kdyby ho bolševici vyhodili, znamenalo by to záhubu celé naší skupiny. Přijeli jsme k mostu. Naštěstí ještě stojí, ale na druhé straně se zableskne a zahřmí rána. Ale naši hoši, artileráci, už jim to taky posílají. Slyšíme strašnou ránu a bolševici mají dost. Mašinista lokomotivou drcne do hitláku a posílá ho na druhou stranu. Vagon dojel, most podminovaný není. My jsme si oddychli. To nejhorší je za námi. Siamo brigado sempre manga riso. Dammi uno baci. Bella signorino, jim bam bom, romba del canon. To jsme zpívali po italsky. Já jsem tam chodil, byl tam jeden profesor do kurzu toho italského, takže já jsem se vyznal. Ale když to vůbec nepoužíváte, ten jazyk, tak to zapomenete. Když to má mateřštinu, to nezapomenete nikdy. Když v létě 1918 předávali jednotky italských alpinů československým legionářům úsek na Monte Baldo nad Gardským jezerem, tvrdili, že je klidný a bezpečný, pro vojáky úplný ráj. Na první pohled to tak vypadalo. V kotlině pod horským masivem leželo obrovské jezero a příroda tu byla překrásná. Nahoře už to tak krásné nebylo. Ve vápencových skalách, do kterých celý den pražilo slunce, se nedalo ani pohnout. Rakušáci hned stříleli. A pobyt ve velké kaverně, skalní jeskyni, také nebyl nijak příjemný. Jeskyně byla vlhká a prakticky nevětratelná. Rakouské dělostřelectvo čas od času střílelo. Horší než výbuchy granátů byly ostré úlomky vápence a dusivý dým, který se stále držel mezi skalami. A přitom jen pár stovek metrů dole lákalo jezero k chladivé koupeli. V nedalekém městečku Arku, v domově důchodců, ještě dnes žije pamětník tehdejších bojů. Předtím, než mě povolali do armády, vstoupil jsem do ní jako dobrovolník. Hlídal jsem mosty a munici. Poj,
di quattordici, hanno chiamato proprio. Allora in Campiglio a Carrello. Pak mě povolali a vozil jsem munici. Byl jsem moc mladý. A tak se snažili držet mě stranou fronty. Rozumíte? Byli jsme na úbočí Montebalda, potom nás stáhli zpátky, protože jsme byli moc mladí. Pak nás poslali k Bolzánu, vozit munici na frontu. Vuol mettersi a letto o rimane qui? A letto, aspetta che tiriamo indietro un pochino, che possano spostare le cose. Ecco. Si siede così, la lasciamo così? Va bene, arrivederci. V Rusku zatím skupina kapitána Gajdy směřovala na východ. Za urputných bojů se začátkem července 1918 přiblížila k největšímu městu centrální Sibiře, Irkutsku. V bažinaté krajině byl přístup k Irkutsku obtížný. Naštěstí s postupem legionářů morálka bolševických vojsk silně klesala. Odráží se to i v tónu bolševických letáků k legionářům. Zprvu byli oslovováni jako kontrarevoluční bandy, po dobytí Nižně Udinska najednou byli drahými bratry a u Irkutska se už apelovalo na slovanskou vzájemnost. Bratři Slované, neprolévejte bratrskou krev. Osmého července 1918 vstoupili Čechoslováci do Irkutska. Právě 14 dní před jejich příchodem bylo bolševiky krvavě potlačeno povstání proti Sovětům. Město je tedy nadšeně vítalo jako své osvoboditele. Legionáři přišli do výstavného města v té době nazývaného Paříží Severu. Za více než ročního pobytu se tu cítili skoro jako doma. Kultura i způsob života tady jim alespoň v něčem připomínali Čechy. Dnes už by město nepoznali. Uplynulo mnoho let a nazvat dnes Irkutsk Paříží Severu by bylo hořkou ironií. Chleba, a kupaj chleba. Što bi neko šala muku. Mi smo dlho bili v Irkutsku. Tam smo bili. Velký přístav a já tenkrát jsem byl ustanoven jako dozor nad našimi brášky, když chodili po hospodách, aby se nedělali lumpárny. No, byl jsem známý jako nepiják, tak prostě toho jsem se držel. A že mě nemohli tak nějak ovlivnit.
Horská dráha z Rivy do Mory vedla podél dnes již vyschlého jezírka Lopio. Byla uvedena do provozu v roce 1891. V současnosti by však už byla pouhým anachronismem nebo turistickou atrakcí. V době první světové války však byla důležitým místem zásobování celého tohoto kraje a proto o ně obě znesvářené strany úporně válčily. Tato dráha byla důležitá i pro naše legionáře. Právě tudy proudila většina zásob na jejich pozice na Montebaldu. Pro Čechoslováky zvyklé na oblé kopce domova byla zdejší krajina ostrých skal, olivových a piniových hájů nevšedním zážitkem. Se stejnou krajinou se tu setkáváme i dnes. Dráha však už byla zrušena. Zbyly po ní jen náspy, prázdné kolejové cesty a opuštěné strážní domky. Disciplínu. A říkali jsme si, bratři, důstojníkovi se říkalo bratře poručíku, nebo bratře kapitáne, bratře generále. Ale vojna se tam nežrala. Vůbec. Každý si byl víc kamarádem než nějakým nepřítelem. Po dobytí Alexandrovského mostu postupuje poručík Čeček dále, na Samaru, největší povorské město. Na Sibiři se zatím oddíly plukovníka Vojcechovského pod velením poručíka Syrového blíží k Omsku. Omsk byl dobyt a legie uspořádali vítěznou přehlídku. Rozhodující boj proběhl znovu u stanice Marianovka. Bolševici zprvu oplývali sebevědomím. Sovětu v Omsku posílají telegram. Kosíme Čechoslováky jako trávu. Ale jejich sebevědomí během dne rychle klesá. Tón telegramů se mění. Čechoslováku je vidimo nevidimo. A nepřijedali i hned pomoc. Vsi naši pak ibnuť. Večer přichází poslední telegram. Tavárišči, pro boha pomozte. Artilerie je zničena a my hyneme obklíčeni ze všech stran. Spaste nás. Nikdo je však nespasil. Sovět raději uprchl i s milionovou pokladnou a Omsk zanechal Čechoslováku. Po dobytí Omska drželi legie už všechna strategicky významná místa na západní Sibiři. Vztah obyvatelstva k Čechoslovákům byl výborný. Rusové na Sibiři byli většinou sedláci a kozáci, vlastníci půdy, a mezi nimi bolševické ideje nenacházely žádného ohlasu. Bolševiky nenáviděli, brali jim totiž jejich práva a rozehnali demokraticky zvolenou sibirskou dumu. My jsme s nimi jednali jinak, že prostě přátelský. No. Jaká jenom sláva to byla, když jsme obsadili Simbíř. Nás hostili, každého chtěli, jakoho hosta na oběd. Pak je brošili si na uši.
Kostelík u Lipjak pamatuje bitvu s bolševiky, která rozhodla o dobití Samary. Rudí tu shromáždili na 4000 vojáků, mezi nimi i elitní prapory lotyšských střelců. S jistotou, že tady konečně připraví legiím zdrcující porážku, už před bitvou kopali pro Čechoslováky hromadné hroby. Legionáři tomu byli rádi, alespoň měli kam pohřbít v bitvě padlých 1500 rudogvardějců. To spolu s 2000 zajatých znamenalo rozhodující vítězství. Legionářů v urputné šestihodinové bitvě padlo něco přes 30. Legie ukořistili velké množství vojenského materiálu, který už nezbytně potřebovali. Českoslovenští legionáři u Lipjak stejně jako jinde nebojovali jenom za sebe. Bojovali i za prostého ruského člověka, za jeho právo na svobodný život. Jak se později ukázalo, byl to boj marný, ale nebyl to boj zbytečný. Каждый день, ребята, можете снимать. Мне гарантируйте. Вítězstvím u Lipjak se legionářům otevřela cesta na Samaru. Most přes tu Samarku, ten už byl obsazený z města bunkr kulometu těžký, jo, chráněný. No a tam Orlík prostě časně zrána přímým zásahem najel k tomu mostu a jednou ranou ten Chorjovín se trefil do toho bunkru. A bez zastávky jsme vnikli do města a rovnou na samarský nádraží. Ale o tu Samaru se pokoušel před námi dobít 400 pluk. Náš kapitán při tom boji o Samaru pojil. Po bojích u alsaského Aspachu se francouzští legionáři v létě roku 1918 přesunuli na frontu k Remeši. Tehdy už se zhroutila německá jarní ofenzíva a situace na francouzském bojišti se stabilizovala. Vojska dohody zvolna přebírala iniciativu. Vojáci 21. pluku československých legií pod velením kapitána Husáka si po téměř roční přestávce znova zvykali na frontový život. Byla poměrně klidná, i když ani tady nebyla o překvapení nouze.
Musel jsem asi usnout, protože tak náhle, tak strašná kanonáda. Já vylít, zem se třásla, stromy padaly, zvracel. Jak konec světa. Běžím do zákopu. Ale teď žasnu, všecko utíkalo z těch zákopů proti mně. Já říkám, Kriste, pane, co děláte? Ale nikdo mě nerespektoval, všecko utíkalo. Tak já utíkám stejně přesto proti ním, jen abych se dostal do těch zákopů. Ale najednou už nikdo proti mně. Já si říkám, Ježíš Maria, co to? Teď to není možné, já běžím sám proti Němcům. Si říkám, no to je nesmysl. Obrátím a utíkám za nima taky. Když čtete někde o nějakých bojích, nebo tak, tak se vždycky líče vítězství, nebo tak. A tohle, to nikdo, já jsem čet v jednom takovém almanachu, kde třeba je zmínka zrovna o tyhle ty bitvě, jo. Kdy to byla první nás připad, první noc a první den, hned nás napadli Němci. Ale tam není ani slovo o tom, že by někdo utíkal. Po dobytí Omska a Samary vznikají na území získaném legionáři ruské demokratické vlády. Sibirská se sídlem v Omsku a povolžská se sídlem v Samaře. Samara po osvobození. V této budově sídlil štáb československých legií. Dům, ve kterém se právě nacházíme, není jen památník secesní architektury z počátku našeho 20. století, ale i historický památník v dějinách našeho města. Jeho historický význam se týká dvou období. Období 4 měsíců roku 1918 a 3 let velké vlastenecké války. Nejdříve rok 1918. Tento dům byl obsazen běločeskými kontrarozvědčíky. O jejich činnosti mluví deska, která byla umístěna na dům, že zde hynuli lidé. Je to jednostranné. Máme totiž dokumenty jen z jedné strany, rudých, a velice málo dokumentů druhé strany, bílých, jak se tehdy nazývali. Je to výklad v skutku jednostranný. Toto jsou umučení českoslovenští legionáři. To dělali rudí a později rudým i bílí. Legionáři nikdy. To dělali ty i ty. My jsme taky naše bratry přibití na vrata. Vzali ho a přibili ho na vrata. Samozřejmě, že byl už mrtvý, jestli byl mrtvý předtím, nebo zaživa to. Samozřejmě, my jsme řekli, že ho tam dali živýho, ne, když jsme ho tam viděli. No a to potom, to jsou šelmy. To by ho, s zubama by ho rozbil. Oči vydloubali, zaživa ho přibyli na vrata a přirození jivu říct, nás jsme to dali do pusic, strašně to tedy jak si zvostudili. Chodili sem mnozí lidé, představili se a říkali, vy ukazujete všelijaké dokumenty, ale přece když tu byli Češi a Bělogvardějci, byl tu pořádek. A pak přišli rudí a začal nepořádek. Bělogvardějci bylo больше, a potom přišli krásní i začal se безпорядок. A s následky toho nepořádku, či přesněji svérázného pořádku lidí zvláštního ražení, se kdekoliv v Rusku setkáváme dodnes.
na pohled idylické povolžské vesnici Prochorovka pečuje Marfa Ivanovna o 86letou slepou a nemohoucí Nastasiu Fjodorovnu. Živám. Žijem potichonku. Tak jak žijou opuštění lidi. Tak tady žijou. Jen co jim kdo přinese. Sousedi to mají. No a umřít to neumírám. Prosím o smrt ve dne v noci. A smrt nejde k nám. Bída to je. Oči mě bolí, i když jsem slepá. Dřív ten život byl lepší. Brzo, brzičko, ať umřem všichni, všichni staříci, ať mladí můžou žít. Proč nám pomáhat? Nějak si pomůžem sami. Nám pomoci netřeba. Nějak bude. A kdo pomůže? Cizí? Když nepřijdou, hladová budu. Nic nemůžu a smrt nejde. Ani přijdou, tak голодно будем. Вот и всё. Сваренного под мясо ты то не можем разогреть. Ни тот, ни тот. И смерти нет. Неплач, неплач, нетреба плакат. Jednou budeš stejně křičet, pomozte. Doktor tu není, nikdo tu není. Nakonec budeš křičet, přece nemůžete střílet slepý. До nemocnice potřebuješ oči léčit. В больницу везти и то, хоть бы второй-то вытащить глаз. Poklidná italská neděle v poklidném městečku Arku. Před 75 lety tady taková idyla nepanovala. Domy byly v troskách, lidé žili ve sklepích. Ale mezi troskami si i tenkrát určitě hráli děti. A čeští legionáři se na ně dívali a v duchu se ptali, jestli oni ještě někdy uvidí ty svoje. Nazdar. Nazdar to byl legionářský pozdrav. Nazdar, bratře. Tak jak taková většinu to byla taková sokolská výchova. A řekni, není to nejpěknější, když každý mu pěkně řekne a dobře to s ním myslí a nepomlouvá ho a nešpiní a je mu opravdu dobrým kamarádem. Ono, víte, takového Karamáda, který by dal za váš život, takových je málo. Takhle tu tehdy žili a bojovali. Většina měla štěstí a vrátila se domů. Někteří štěstí neměli. Padli, nebo byli Rakušany zajati a pověšeni. Takhle tu odpočívají a sní svůj věčný sen o svobodě vlasti. V létě 1918 zahájila skupina plukovníka Vojcechovského postup na západ, na Ufu. Předtím si musela zajistit obě křídla. Proto část legií postupovala na sever proti Jekaterinburku, část táhla na jih na Trojitsk. Přitažení na Trojitsk pomáhali legionářům kozácké oddíly. Kozáci si totiž dobře uvědomovali, že ustavení vlády Sovětů znamená omezení, spoutání svobodného kozáckého života. Prohlášení vševojskového atamana. Zanechte všeho orání, vlast naše toho vyžaduje,
abychom se postavili silou proti bolševikům. Přijďte všichni a donuďte i váhající. Musíme ukázat bratrům Čechoslovákům, jak jsme jim vděční za jejich vystoupení proti bolševikům. Než přišli do našeho kraje čeští legionáři, všechny kozácké oddíly, které postavili jednotlivé stanice, bojovali partizánským způsobem, byli slabě vyzbrojeny a neorganizovány. Teprve s příchodem Českého expedičního sboru se jednotlivé oddíly mohly zorganizovat ve skutečnou kozáckou armádu. Spolu s Čechy bojovali i umírali. Bylo tu mnoho českých hrobů. Po 68. roce byly české hřbitovy prakticky zničeny. Kamenné desky se jmény v bojích padlých legionářů byly rozbity a použity do základu staveb domů. A památník, který stál na místě bitvy, byl skácen traktorem. V tomto roce jsme svolali vševojskový sjezd naší oblasti, to znamená shromáždění všeho kozáckého osídlení, které žije v našem rajonu, a přijali jsme usnesení znovu postavit památníky na místech, kde zahynuli Češi a Kozáci na území naší oblasti. Češi, kteří tu zahynuli, padli ne za svou vlast, ale za svobodu naší kozácké země, za obnovu naší nezávislosti a svobody. Obnovit ty památníky, to je věc naší cti. Za svůj boj proti bolševikům Kozáci tvrdě zaplatili. V roce 1919 po ústupu legií byla Trojická oblast dobyta oddíly Rudé armády pod velením Tuchačevského. Kozáky postihly tvrdé represe. Celé vesnice, včetně žen a dětí, byly vyhlazeny. Hned po dobytí Irkutska stál před oddíly plukovníka Gajdy těžký úkol. Zmocnit se neporušeného úseku dráhy mezi stanicemi Bajkal a Kultuk. Přerušení dráhy tady by totiž na dlouhou dobu znemožnilo cestu do Vladivostoku. Za Irkutskem pokračuje dráha Bajkalskou soutěskou. Jezero Bajkal je ze všech stran obklopeno skalnatými horskými hřebeny, které brání průchodu. Po námaze dlouhých let se podařilo podél jižního cípu jezera na úzké skalnaté výspě hřebenu Chabar-Dabanu postavit krugobajkalskou dráhu. Je skoro 400 km dlouhá, má 40 tunelů a 20 galerií a skalnaté průrvy jsou překlenuty řadou mostů a můstků. Zápisky kapitána Kadlece. Dráha mezi Bajkalem a Kultukem je vlastně nedobytná pevnost. Z jedné strany skalní stěna, z druhé jezero. Stačí pár náloží a trať je k ničemu. Věřili jsme, že od Irkutska ve stanici Bajkal nás rudí budou čekat, proto Gajda poslal oddíl kapitána Dvořáka, aby přešel skály a obsadil stanici Kultuk, která tenhle úsek dráhy uzavírá. Tam bolševici vůbec být neměli. Jenže rudým velel Golikov. A to nebyl žádný zasloužilý soudruh, ale bývalý carský oficír, takže jsme ho nepřekvapili. On překvapil nás. Rudí v Kultuku byli a bylo jich tolik, že se Dvořák dostal do velkých potíží. Naštěstí pro odpoutání pozornosti jsme zaútočili i na stanici Bajkal. A stalo se něco neuvěřitelného. Rusové snad spali, ani hlídky neměli. Došli jsme až na sráz nad stanicí, zahájili jsme palbu, Rusové měli dole, my o tom ani nevěděli, vagón plný dynamitu. Někdo se do něj strefil granátem. Takovou ránu jsem v životě neslyšel. Snad minutu lítali cihly, kamení, kusy dřev. Když to přestalo, podívali jsme se dolů. Místo stanice rovná pláň, koleje vytrhané. A za zatáčkou, chráněné skalou, stály dva neporušené ešalony, lokomotivy pod parou. Hned jsme vyjeli a všude, u tunelů, u mostu, jsme nechávali hlídky. Odpoledne jsme dojeli do Kultuku, právě včas, abychom zachránili Dvořákovi chlapce. Rudí vůbec nechápali, co se děje, tak se raději vzdali. My sami tomu sotva věřili. Cesta na východ byla naše.
Na místě, na které se dívám, ve čtverci 100 na 100 metrů, stál v jednom rohu kostelík a v druhém malá kaplička podle plánu legionářů. A někde uprostřed, tam, kde odpočívá kravka, se nacházel společný hrob lidí, Čechů a Slováků, kteří tady v Mariansku padli 25. května roku 1918. Legie šly od vítězství k vítězství, ale padlých přibýval. Rozlehlé prostory Sibiře se zdály nekonečné. Domov byl v nedohlednu a zpráv od blízkých nebylo. Stýskalo se, ale bylo třeba jít dál, stále kupředu. To už jsem tenkrát chtěl jet domů, že už pojedeme domů. A seděl jsem tak a přemýšlel jsem, seděl jsem tak na lavice a přišla tam taková barišna a povídala i zvinějů. Já pám i zvinějů, to sednou. Tak jsem si sedl a tak jsme chvilku hovořili a tento se ona potom povídala Austrijs, nechočeš na nomer? Já jsem panek, já choču na rodinu, ne na nomer. Koncem léta 1918 se francouzské legie znovu přesunuly. 21. a 22. pluk zaujali pozice poblíž města Vouziers. Zůstanou tu až do konce války. A tady při osvobozování vesnice Teronu nad Esnou prodělají legionáři své nejtěžší boje ve Francii. Já jsem odjel s matkou 1. září 1914 do Laněv ve zdejším departmánu. Pak přišli Němci a okupovali vesnici celé 4 roky a odešli až v roce 1918, když přišli Češi. Padlo tu 60 českých vojáků, jsou pochováni na vojenských hřbitovech, které jste navštívili. Když jsme se vrátili, vesnice byla skoro úplně zničená. Všechny domy, které jste viděli, byly znovu postaveny. Dámy a pánové, jsem rád, že vás mohu uvítat ve svém muzeu. Chci vám něco říci o jeho vzniku. Nejsem žádný nadšenec pro válku, ale přesto jsem si shromáždil několik suvenýrů. Najdete tu zbytky války, i té z 18. roku, a vzpomínky na vojáky, kteří v ní bojovali. Začněme. Tady máte fotky Teronu.
To je můj dům. Oknem vletěl dělostřelecký granát a vybuchl uvnitř. To je hlavní ulice obce s kostelem. A tady na vrcholu zdi kostela jsou malé bílé kříže. Jsou to kříže českých vojáků, kteří padli ve vesnici. Českoslovenští vojáci k nám přišli jako chudáci s holýma rukama. Neměli ani zbraně, ani uniformy. Francouzská armáda je vybavila modrými uniformami, které vidíte na legionáři, a zbraněmi. Tady je puška model 1889, kterou užívala francouzská jízda. Je tříraná, docela přesná. Moc vám toho už říct nemůžu. Mé historické vzpomínky nejsou, řekněme, úplné, protože když se to stalo, ještě jsem nebyl na světě. Vyprávím vám jenom to, co jsem slyšel. V Rusku v létě 1918 boje pokračovaly s nestenčenou silou. Bolševici ustupovali, ale ničili tratě a všemožně stěžovali postup. Raněných a padlých legionářů bylo stále víc. Že zabili to, kamarádi to samo sebou, ale blízkýho, my jsme si byli všichni blízký. My jsme měli takovýhle pravidlo, když dostal ránu, tak obyčejně, když se šlo a některý dostal, tak to se vzepře a otočí se a když padne na znak, tak jsme se ho nevšímali. Ten je mrtvej. Když padne na obličej, tak jsme k němu šli a ošetřoval se. A jak padl na znak, tak to bylo zbytečný se zdržovat. To bylo zbytečný se zdržovat. Ale to jsme znali všichni, co jsme v tom byli. Podle toho jsme se řídili. To ten člověk nadletí a otočí se a práskne sebou. Takových pohřbů bylo za ty 4 roky tisíce. Tisíce legionářských hrobů lemuje magistrálu. Dnes jsou všechny zničeny, ale není zničena vzpomínka na ty, kteří v nich leží. Stačí se podívat, kolik je tu padlých. Čechoslováků bylo hodně padlých, nevím přesně kolik. Kdybych věděl, že přijedete, tak bych vám připravil přesná čísla. Ale stačí se podívat na vaše padlé. Bojovali jako hrdinové, s vírou ve vítězství. Basta osservare i vostri caduti qua, vuol dire che hanno combattuto da eroi e con la fede di poter vincere anche fra l'altro. Můj otec, dědové a strýcové mi vyprávěli, jak to bylo za první světové války, o utrpení, které prožili. Tady poblíž na Monte Grappa spali ve sněhu, v bahně. Válka byla strašná. Ale po vítězství se na bolest zapomíná. A taky na Pijávě jsou vaši padlí. Je třeba jít k Pijavskému mostu. Jsou tam dva památníky.
Vojsko plukovníka Gajdy dál postupovalo po trati podél Bajkalského jezera. Postup byl ale stěžován tím, že se bolševikům podařilo zničit jeden tunel a proto Gajda nemohl přisunout posily tak, jak situace vyžadovala. Byl tedy připraven výsadek do Týlu Rudých. Nejdřív bylo nutno zničit rudé loďstvo ovládající Bajkal. Legionáři sestavili vory vyzbrojené děly a ty taženy parníčky vypluli proti bolševikům. Překvapení bylo dokonalé. Než se silně ozbrojené rudé ledoborce vzpamatovali, byli rozstříleni. Bajkal byl volný. srpna 1918 vyplouvá legionářský výsadek, doplněný ruskými oddíly. Výpravě velí podplukovník Ušakov. Poručík Hásek vzpomíná. Byl tehdy krásný slunečný čas. Zdálo se, jako bychom ani nepluli do nebezpečného boje, ale kamsi na letní byt, kamsi do pohádkových krajů. V úžase jsme hleděli na nádheru, do níž se odíval posvátný Bajkal. Při západu slunce se obrovská hladina jezera zdobila odlesky světla. V mlhavé dáli se matně rýsovaly sluncem ozářené vrcholky hor. V těch chvílích jsme náhle chápali, proč domorodci nazývají Bajkal svatý. Výsadek u Posolské byl úspěšný, i když skončil tragicky. Bolševici byli překvapeni, ale na bojišti jich stálo 2000 proti pouhým 400 legionářů a Rusů z Barnaulského pluku. Dlouho se zdálo, že legionáři zvítězí, ale Rudí dostali posily a druhé noci jich stálo 4000 proti již 300 legionářů. V čele s podplukovníkem Ušakovem padli skoro všichni. Ale bolševici upoutáni boji u Posolské byli obklíčeni Gajdovými oddíly a zcela rozprášeni. Už se nezmohli na další odpor. To vítězství však bylo vykoupeno obětí těch, kteří tu padli a byli pohřbeni. Jak to bylo s tím kladbištěm? Jak to bylo s tím hřbitovem tady? Co o tom víš? Vím, že ho už dávno zbořili. Taky si říkal něco o lepkách. Leželi tady? Váleli se tu. Koně mezi nimi chodili, zakopávali o ně. Kosti se válely všude kolem. A nějaký náhrobní kámen tu leží. Ukaž nám ho. Pokaži nám je. Legionáři i Rusové, kteří tady leží, obětovali svůj život vědomě. Ideály, za něž bojovali, jim byly tak drahé, že za ně neváhali zemřít. Nezemřeli pro svůj prospěch. Zemřeli za svobodný život svých národů. A teď, když jsem šel do legie, kdybyste žil v takovém prostředí vojenském, kde skutečně jde o život a kde skutečně nasazujete jeden za druhýho život, pak to se nenechá vypovědět, to musíte prožít. Prostě my jsme měli ideál, že jeden za druhýho všecko.